pičo? Jebe ti? No tak hlavně, že jedeš vlevo, ty pič. Na křižovatce na červenou zastavte, není to tmavě oranžová. To si děláš, pič. Bude z tebe mrtvola, hajzle! Nechceš mi říct, že jsi řídil, že ne? Nechceš mi říct, že jsi včera řídil ožralej? Jo, ty už máš červenou, ty šuldo. Jebem na to, jebem na to. Jo, ale tak... Ty děláš prdel, ne? Ty krávo.